třetina. Na druhou stranu na Kloze, ten pálí a stečovaná rána, ještě dorážka Davida Tumy do extraligy. Klos a jeho dobrý pokus na vzdálenější tyč. Paul, no a Jan Paul přesilovou hru rychle využívá. Slavia jde do vedení 1-0. Přeskočila ta přihrávka Čepel. A úplně sám teď před brankou Antonín Dušek, konaný Miroslav Hanuljak. A úplně volný David Růžička. Na druhé straně teď pálil. Pomohl Petr tenkrát. Macháč. A velká šance Patrika Machače. Kterém prohrává 1-0, ale teď ve velké šanci Ladislav Zikmund. Don. Frodl měl teď plné ruce i nohy práce proti Petru Tonovi. Ton, Machač. No a velká chyba v kladenské obraně. Kubica se řídil na Hanuljaka, ale ten je však výborný. Stále Jiří Burger. A našel Petra Janského až před bránou. Jsem Dominika Frodla chválil v první třetině. A i tentokrát vyzrál proti Petru Tenkrátovi. Ale Slavia má stále přesilovou hru a teďko může jít Kladno do breaku. 2-1, Patrik Machač a Tomáš Redlich, ale zatím se stačili vrátit i další slávisté. Machač to nakonec řešil pouze střelou, kterou vyrazil Frodl. Ale teď obrovská chyba v obraně Slavie. Dostal se do šance i Tomáš Redlich, který se na chvíli ocitl před Frodlem úplně sám. Tak teď Burger. Burgerova nabídka na Jana Kloze, to bylo famózní, jak ze strany Kladna, tak ještě lépe ze strany Dominika Frodla.